Všichni byste měli vědět o tomhle novém updateu, sice už je hodně dlouho, ale všichni byste měli vědět jednu věc. Čekejte, musíme počkat, tak. OK, mám na to jenom lidi jednu ruku a musím toho koukat a hrát, tak. No pokud víte, tak tamhle, úplně nahoře v té věži, jak jsem tam tohle, tak tam by měl se nacházet přesně takovýto koště na lítání, pokud víte o tomhle updateu teda, a pokud hrajete Brookhaven. To je těžké hrát za jednou rukou. Tak jdeme. OK. No. Nemůžu vám hrát, je to těžký, koukejte, já musím držet prostě jednou ruku. Jednou rukou to prostě hrát. Tady je takový týpeček, který se dá ovládat tady tam v té díře, tady. Neptejte se, proč jsem Wednesday, já jsem s kámošem jsme dělali vymýšleli jsme, že já budu Wednesday a budeme nějaký postavy z horor, z nějakého filmu. Fuj. No a já jsem chtěl být Wednesday, nevím proč, prostě jo, je to děsivý. Celá to Wednesday tak. Jestli víte o této kouli, tak to je taky od toho nového updateu. Ale pak tady je takový koště, to jsem vám chtěl to je to jediné, co jsem vám chtěl ukázat. Že můžete na něj takhle nasednout a lítat. Takhle lítat. Tak ahoj.